Bhagavatam, 7. svět, 10. kapitola Praháda, nejlepší ze vznešených oddaných, šloka 10. Om Namaha Bhagavate Tubhyam Purushaya Mahatmane
Simhaya Brahmane Brahmane Paramaatmane Paramaatmane Om Namo Bhagavate Tubhyam Om Namo Bhagavate Tubhyam Purushaya Mahatmane Purushaya Mahatmane Arayed Bhuta Simhaya Narayed Bhuta Simhaya Brahmane Paramatmane Brahmane Paramatmane Om Namo Bhagavate Tubhyam Om Namo Bhagavate Tubhyam Purushaya Mahatmane Purushaya Mahatmane Arayed Bhuta Simhaya Narayed Bhuta Simhaya Brahmane Paramatmane Brahmane Paramatmane Om Namo Bhagavate Tubhyam Om Namo Bhagavate Tubhyam Purushaya Mahatmane Purushaya Mahatmane Arayed Bhuta Simhaya Narayed Bhuta Simhaya Brahmane Paramatmane Brahmane Paramatmane Om Namo Bhagavate Tubhyam Om Namo Bhagavate Tubhyam Purushaya Mahatmane Purushaya Mahatmane Arayed Bhuta Simhaya Arayed Bhuta Simhaya Brahmane Paramatmane Brahmane Paramatmane O my Lord, O Supreme Personality of Godhead, O my Lord, O Supreme Personality of Godhead, O můj Pane, o nejvyšší osobnosti božství. O můj Pane, o nejvyšší osobnosti božství, Namaha, Namaha, I offer my respectful obeisance. I offer my respectful obeisance. Skládám své úctivé poklony. Skládám své úctivé poklony. Bhagavate, Bhagavate, unto the Supreme Person. unto the Supreme Person, Nejvyšší osobě. nejvyšší osobě, Tubhyam, Tubhyam, unto you. A to tobě. Purushaya, Purushaya, unto the Supreme Person. unto the Supreme Person, Svrchované osobě. vrcholné osobě, Mahatmane, Mahatmane, unto the Supreme Soul or the Super Soul. unto the Supreme Soul or Super Soul, Nejvyšší duši nad duši. nejvyšší duši na duši, Haraye, Haraye, unto the Lord who vanquishes all the miseries of devotees. And the Lord who vanquishes all the miseries of devotees. Pánu, který odstraňuje veškeré utrpení oddaných. Adbhuta Singhaya, Adbhuta Singhaya, unto your wonderful lion-like form as Nrsingadeva. And to your wonderful lion-like form, Nrsimha. Tvé úžasné lví podobě Nrsimhadeva. Brahmane, Brahmane, unto the Supreme Brahman. unto the Supreme Brahman, Nejvyššímu Brahmanu. nejvyššímu Brahman, Paramaatmane, Paramatmane, unto the Supreme Soul. And unto the Supreme Soul, nejvyšší duši. nejvyšší duši. Bhagavad Gita also, Arjuna says, Param Brahma, O Supreme Brahman. Bhagavad Gita také Krishna říká Param Brahman, nejvyšší Brahman. Refers to Krishna, Param Brahma, Param Brahman. Here also, Supreme Brahman. Tady je taky nejvyšší Brahman. Supreme Brahman, it doesn't mean that God is impersonal. Nejvyšší Brahman neznamená, že Bůh je neosobný. If we refer to the Lord as the Supreme Brahman, or Param Brahman, it doesn't mean that we're impersonalists. Když označujeme nejvyššího pána jako Param Brahman, neznamená to, že jsme impersonalisté. Okay, translation. O my Lord, full of six opulences, O Supreme Person, O Supreme Soul, Killer of all miseries, O Supreme Person, in the form of a wonderful lion and man,
Let me offer my respectful obeisances unto you. Překlad: O můj Pane, který v plné míře vlastníš vše vznešených atributů, nejvyšší osobou, o nejvyšší duše, ničící veškeré utrpení, o svrchovaná osoba v podobě úžasného lva a zároveň člověka, skládám ti úctivé poklony. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. In the previous verse, Prahlad Maharaj has explained that a devotee can achieve the platform of Bhagavatva, being as good as the Supreme Person, but this does not mean that the devotee loses his position as a servant. Význam od Jehobuřské milosti A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. V minulém verši Prahláda Maharáča vysvětlil, že oddaný může dosáhnout úrovně nejvyšší osoby Bhagavatva, ale to neznamená, že ztratí své postavení služebníka. We gave the example of the chauffeur yesterday. Včera jsme si dávali ten příklad řidiče. The chauffeur is driving in the same opulent car as the master, as the one who has all the money. Řidič jezdí ve stejně bohatém autě jako majitel toho auta. He has a friendship with the master. A je přítel s tím majitelem. He may even get to eat the same food and live in the same house even. Dokonce může jíst stejné jídlo jako on a žít s ním ve stejném domě. But he better not forget that he's just the chauffeur. Ale neměl by zapomenout, že je jenom řidič. If he starts thinking, this is my car, Když si začne myslet, to je moje auto, or I'll use it the way I like, nebo budu ho používat, jak mě se zlíbí, then he loses everything. ztratí všechno. He loses the house, he loses the car, he loses money, he loses friendship, he's just out. Ztratí všechno, ztratí možnost bydlet v tom domě, peníze, které dostává, to jídlo, ztratí to auto, i to přátelství s tím majitelem, o všechno přijde. Krishna Bahir Mukahana Bhogavanchakari, Nikita Mayatari Chapatiyatari. The living entity, when he becomes envious of the Supreme Lord, then he's thrown out of the spiritual world and he has to come into the material world. Živá bytost, když začne závidět nejvyššímu pánu, tak je z duchovního světa vyhnána a padá do hmotného světa. We have to protect this very delicate meditation that I'm the servant of Krishna. Musíme si ochraňovat tu meditaci, že jsme služebníci Krišny. And be careful not to do anything that might bring us to think that we can be the enjoyer or we can be the proprietor. A musíme být velice opatrní, aby jsme si nedělali něco, co by nás přimělo k tomu zase si myslet, že jsme majitel nebo ten, kdo si užívá. Now someone may say, well, why is God so jealous? Why does he want to have all the glory and he wants you to have no glory? Proč, někdo by si mohl říct, proč je Bůh tak závistivý, proč chce mít veškerou tu slávu pro sebe a nechce, aby někdo jiný byl taky tak slavný. He's too egotistical. Můžeme říct, že Bůh je příliš egoistický. Why doesn't he share it? Proč se nepodělí o to? Why does it have to be that he has all the opulences, and he has all the wealth, and all the fame? Shouldn't we be able to have some? Proč on má veškeré to bohatství a veškerou tu slávu? Neměli bychom taky mít něco z toho? Here it says he has full of 6 opulences. Tady se říká, že je na úplných těch 6 vznešených vlastnostech. What about us? Co my? No, we should. First of all, even if you might wishfully think that way, it's not that way. Therefore, it doesn't matter what you think. I kdybychom takhle uvažovali, tak to nehraje roli, co si myslíme, protože to je zkrátka jinak. Now, you can put forward different theories, perhaps it should have been like this, or wouldn't it be nice if it were like that? Můžeme předkládat různé teorie, že by to mělo být takhle, nebo nebylo by to hezké, kdyby to bylo takhle. Aside from all those theories, the fact is he does own everything. He has all power. He does have all the opulences.
Ale i přes všechny tyto teorie je to tak, že on je ten, kdo vlastní všechno, on má tu moc, on má veškeré to bohatství. And you and I, A vy a já, do we have any opulences? máme nějaké bohatství? Well, you could say we have some opulence. Můžeme říct, že něco máme. If we say someone has some beauty, A když řekneme, že někdo je pěkný, okay, we're referring to his body, tak tím myslíme jeho tělo, some beauty in the body, nějaká krása v těle, material elements, hmotné elementy, dead. smrt, Marcha, we were reading that the body is called Marcha. tělo je Martia, čteme. So that's, if you call that beauty, it's not really beauty. Jestli tomuhle říkáme krása, tak to není ve skutečnosti krása žádná. I won't tell the story of liquid beauty. Won't tell. Vám řekl příběh o tekuté kráse, ale nebudu ho tady vyprávět. So then, what about, all right, the soul is beautiful. Tak řekněme, že duše je krásná. Soul has some beauty. Duše má nějakou krásu. Yes, that's true. The soul, you can't say the soul has no beauty. No, nemůžeme říct, že by duše neměla nějakou But krásu. can I claim that it's my beauty? Ale mohu říct, že to je moje krása. If I claim that it's my beauty, and therefore I'm proud of it, what is that? No, když budu tvrdit, že to je moje krása a budu na to pyšný, tak co to znamená? Well, I'm claiming that I'm independent. It's mine. The beauty of my soul is mine. Znamená to, že tvrdím, že jsem nezávislý, že ta krása duše je moje krása. But there's, when a person is a slave, shall we say, or he's indentured, he's owned by someone, then he can't claim anything for his own. A když je někdo otrok, je někdo ho vlastní, někdo má na něj vlastnický nárok, tak nemůže tvrdit, že cokoliv je jeho. It's like if someone works for the bank. Jako když někdo pracuje pro banku. So he's getting maintained by the bank. Tak banka ho živí. Now on a big day, many millions of dollars come in. A jednoho dne přijde do banky mnoho milionů dolarů. He handles millions of dollars coming into the bank. A on s nimi manipuluje s těmi miliony dolarů. So if he thinks, okay, today I'm going to take 1% for myself. Myslím, že se dobře dneska si 1% jenom pro sebe z toho. I'm giving 99% to the bank. I'm taking only 1%. 99% si dám bance a 1% si nechám pro sebe. Is that all right? Je to v pořádku? No, the bank will say you don't get any percent. Zero. Nedostaneš ani procento z toho. Not even 1/10 of a percent. Ani 10%. It's all the banks. Všechno patří bance. What's that? I'm counting it all. I'm here. Tak on si může říct, já to tady počítám všechno. The man who owns the bank, he's getting so much, I'm getting nothing. Majitel ty banky dostává tolik z toho, já nic. He's a man, I'm a man. On je člověk, já jsem člověk. What's wrong with me getting 1%? Tak co je špatně na tom, když si vemu 1%? It's fair. To je správně, ne? It's unfair that he gets all and I get nothing. Není dobře, že on dostává všechno a já nic. Inequality. To je nerovnoprávnost. Right? It's inequality. To je nerovnoprávnost. It's a double standard. Dva standardy tady. There's all these. But what he does have is he's being maintained.
Ale co má je, že ho živí. The bank is happy to maintain him Banka ho ráda in a moderate way. Nějakým rozumným způsobem. But the condition is you don't take one penny for yourself. Ale podmínka je, že si nesmíš vzít ani halíř, prosím. And you can't give it away to someone else either. Say here, if some poor person comes and says, oh, so poor, here. Here's another poor, okay. Takže nemůže to ani nikomu rozdávat, když přijde nějaký chudák, nemůže mu dát nějaké peníze z banky. Right? That's the Bhoktaram Jagatapasam Sarva Loka Maheshwara Suridam Sarva Bhutanam Gyatvanam Shanti Richta. God is the one who gives out everything too. But if I'm envious, I'm thinking, no, I'll give out. Why should God only be the friend? I'll give out also. Takže Kršna říká, že on je ten, kdo dává všechno, a když my budeme závistiví a budeme si říkat, proč jenom on bude rozdávat, já chci taky něco rozdávat. It's not yours to give away. To není tvoje, tak chceš něco rozdávat. People, they like to be very charitable because it makes them feel like, you know, they're very great. Lidi rádi rozdávají nějaké milodary, protože pak mají pocit, že jsou důležití. They think that they own something. A myslí si, že něco vlastní. When they see a poor person, they say, oh, let me give you something. Tak když vidí chudáka, říkají, tak ti něco dám. But what are they giving this poor person? Něco dávají tomu chudákovi. Stolen property. Kradené věci. If you give away stolen property, what does that say for you? Když rozdáváme něco kradeného, tak co to znamená pro nás? You're thinking, I'm very magnanimous, I've given this to poor people. Myslíte si, že jste takový vznešení, že tady obdarováváte chudáky? Back to the chauffeur again. K šoférovi. So the chauffeur, he's, you know, someone comes to the door and says, you know, I'm really hungry. Could you drive me downtown so I can get some food? Někdo přijde do toho domu a zaťuká na dveře a řekne tomu řidiči, já mám hlad, odvezl bys mě do města, abych se mohl najíst něčeho. Chauffeur says, yeah, get in the rolls. Jo, sedni si do toho rojse. And you think, I'm so magnanimous, I'm so generous. Myslí si, já jsem tak vznešený, tak šlechetný. But the owner's not happy. Ale majitel z toho radost mít What are you nebude. doing driving the rolls? Majitel bude říkat, co děláš, proč jezdíš tím autem, nejsi k tomu autorizovaný. Because I have the keys. Já mám klíčky, jestli to řidič. I take the keys away from you. Takže tě beru. You have the keys. Just because you have the keys doesn't mean it's yours. Jenom protože máš klíče, neznamená, že to je tvoje. Just because you have this body doesn't mean it's yours. Jenom protože máš tohle tělo, neznamená, že je tvoje. You think it's yours? Myslíš si, že je tvoje? Yeah. When you rent a car from Hertz, does it mean it's yours? Když si někde pronájmeš auto, znamená to, že je tvoje? No, you're renting. Jenom si ho pronajímáš. There's rules. Jsou tam pravidla. You can use it Můžeš ho použít under certain conditions. do určitých podmínek. You can't do whatever you want with it. Nemůžeš si s tím dělat, co chceš. You can't take it to, you know, can't put it on a ship and I go to South Africa. Nemůžeš si ho naložit na loď a odvést do Jižní Afriky. And then you get a phone call, where are you? Ty zavolají, kde jste? I'm in South Africa. Tam v Jižní Africe. Well, where's the car? Kde je auto? I'm driving the car, I rented it. Já tady řídím, jsem si ho půjčil. You can't go to South Africa with that car. Vy nemůžete jet do Jižní Afriky s tímhle autem naším. So we don't have, it's not our vehicle, it's not even our body. Takže to není naše auto, tohle není ani naše tělo. We can't even really claim that it's our soul. Ani nemůžeme That's my point. ve skutečnosti tvrdit, že naše duše je naše. I can't even say, all right, I'm not the body, okay, I don't own the house, I don't own the car, okay, but soul, that's me. That's mine. It's me and it's mine.
Takže nemůžeme ani říct, že dobře, tak nejsem majitel tohohle těla, nejsem majitel tohohle domu a všeho, ale duše, to jsem já, to je moje. Well, we can say it's me. That's fair. Můžeme říct, že to jsem já, to je správně. Aham Brahmas. It's fair to say I am the soul. Je správné, že říct jsem duše. But you can't say, you can say I am the soul, but you can't say I'm independent. Můžete říct, jsem duše, ale nemůžete říct, že jste nezávislí. I am owned. I'm owned. Že ve skutečnosti nás někdo vlastní. I don't like being owned. I like to be independent. Ale já nechci, aby mě někdo vlastnil, já chci být nezávislý. It's too bad. You're owned. No bohužel, že někdo vlastní. You can't. How can we say you're? How can we prove that you're not independent? You can't exist without the maintainer maintaining you. Jak je důkaz, že nejsme nezávislí, protože nemůžeme existovat, aniž by nás udržoval náš udržovatel. You can't exist for even 1 second without being maintained by the owner. Nemůžeme existovat ani vteřinu, aniž by nás udržoval náš udržovatel. You can't claim any independence at all. Takže nemůžeme tvrdit, že máme nezávislost v žádném případě. You say, all right, well, at least I have free will. Tak aspoň mám svoji svobodnou vůli. That's also he's giving you that. Ale to je taky něco, co jsme dostali. You can claim it that you have it, but actually it's his mercy that he's given it to you. Ano, můžeme tvrdit, že máme nějakou svobodnou vůli, ale to jsme také dostali. So actually, our position is very, very minute and insignificant. Naše postavení je tedy velice nepatrné a bezvýznamné. And people get upset when they hear this. A lidé se zlobí, když tohle slyší. They say, you're ruining my self-esteem. A říkají, ty tady si zničil moje sebevědomí. You're destroying my self-esteem. Ničíš tady moje sebevědomí. How can I be happy without self-esteem? Jak můžu být šťastný, když nebudu mít žádné sebevědomí? You're making me discouraged. Ty mě takhle tady jako odrazuješ. Maybe I'll even commit suicide. Znechucuješ, možná spáchám sebevraždu. But no, we should learn from the dog. Ale ne, musíme se učit od psa. The dog is the servant. Pes je služebník. He's subordinate to the master and he never wants to become the master. Je vždycky podřízený svému pánovi a nikdy se nechce stát pánem. And he never becomes discouraged that, all right, you just sit on the floor. A nikdy není znechucen, když mu někdo přikáže, teď si tady sedni na podlahu. He's very happy to sit at the feet of the master. Má radost z toho, že může sedět u nohou svého pána. He never demands, I have to sit at the table. A nikdy nevyžaduje, já musím sedět na stole. The master says, no, you sit down here, stay. Ne, I'll throw you some scraps. Ne, ty si sedni tady a počkej, já ti hodím nějaký zbytky. Dog is very happy. Tak pes má radost. Because he's fixed in the mentality that I am subordinate. Takže je upevněný v tom myšlení, já jsem podřízený. We have to get that mood. Tuhle náladu my musíme I am subordinate to Krishna. Jsem podřízený Krishnovi. Eternally. Věčně. I'll never at some point become equal with him. Nikdy v žádném bodě se mu nevyrovnám. The Mayavadis, their idea is that, okay, for the time being, I'll be subordinate. Mayavadi si říkají, dobře, tak nějakou dobu se podřídím. Once I become liberated, then I'll become supreme. A jakmile dosáhnu osvobození, tak se stanu nejvyšším. Where did we leave off? First sentence. We did one sentence, okay. A pure servant of the Lord, although as opulent as the Lord, is still meant to offer respectful obeisances to the Lord in service. Správný služebník pána má pánu skládat ctivé poklony se služebnickým postojem, i když je stejně bohatý jako on.
like Brahma. Jako Brahman. So exalted. Je tak vznešeném postavení. He's meant to offer obeisances to the Lord. Je určen ale k tomu, aby se kláněl Pánu. And when he forgot that, Tak když na to zapomene, then everything caved in for him. Caved in. Everything collapsed. Takže to se mu zhroutilo. He became completely, he went insane basically. Prakticky zešílel. Yeah? Because when he was trying to supersede Krishna, Když se snažil překonat Kršnu, he stole the coward boys, he stole the friends of Krishna. ukradl Kršnovi přátele He put them in a cave. a umístil je někam do jeskyně. So when he did that, then he was doing that out of pride. He was thinking, my mystic power is better than his. On to dělal z pýchy, myslel si, moje mystická síla je lepší než jeho. But Krishna, although he was just a little boy, Ale Kršna, i když to byl jenom malý chlapec, he still had much more mystic power than Brahma. tak měl i přesto mnohem více mystických sil než Brahma. Brahma got his mystic power from Krishna. Brahma získal své mystické síly od Kršny. Krishna had much more than Brahma. A Kršna jich má mnohem více než Brahma. Krishna gave Brahma a lot of mystic power. Kršna dal Brahmovi hodně mystické síly, He kept plenty for himself also. ale nechal si ještě hodně pro sebe. He doesn't give away all his mystic power, then he has nothing. Nedal mu všechno mystickou sílu a nic mu nezbylo. Becomes bankrupt or something. Zkrachoval potom. So, very easily, little Krishna, he expanded his mystic power and became, manifested himself as all the coward boys and calves that were stolen away by Brahma. Takže malý Kršna velice snadno projevil svoji mystickou sílu a expandoval se na ty pasáčky a telátka a kravičky, které Brahma ukradl. They looked exactly the same. Vypadali naprosto stejně. They were not the same, Nebyly ty samé, but they looked the same. ale vypadaly stejně. So Brahma, after he stole away the original set of calves and coward boys, Takže Brahma potom, co ukradl tady ty původní pasáčky a telátka, he looked back after he put them in the cave and said, all right, let's see the fun I've created now. takže potom, co je vložil do té jeskyně, tak říkal, teď se podívám, co se tam děje. Let us see what this Krishna will do now without his coward boyfriend. Calves. Podíváme se do té legrace, co tam Kršna dělá bez těch svých kamarádů a telátek. So he looked back after 1 second, Takže 2 vteřiny jenom, co se ohlédl. and sure enough, they were there again. A oni tam byli znovu zpátky. Wait a minute. I just put them in the cave. No, tak moment, právě jsem je dal do té jeskyně. So, as you would do, he immediately looked back. Když to by každý udělal, on se hned potočil. Aha, they're there, that's what I thought. Byli tam, ano. Look back again. Se udělal zpátky. Oh, they're here. A tam byli taky. You started trying to figure it out. There's nobody has better mystic power than me. Tak o tom přemýšlel dost na ten, říkal si, nikdo přece nemá lepší mystickou sílu než já. I'm not insane. A nejsem blázen přece. I'm the sanest, most intelligent person in the universe. And he was. Já jsem přece nejnormálnější, nejinteligentnější osoba ve vesmíru. So he was looking back and forth. Díval se na And then, to make things more interesting, a potom, aby to bylo ještě zajímavější, Krishna made all those calves and coward boys, he made them into 4-handed Vishnu forms. tak Kršna všechny ty pasáčky na kravičky, které vytvořil, proměnil na 4ruké podoby Kršnovi. So Brahma was looking at it, and he saw his calves and coward boys turned into Vishnu. A najednou viděl, že všechny ty
Kravičky a pasáčci se proměnili ve Višnu. Now it's getting too much. Brahma, wait a minute, what's it? Are they the cow? Are they the same calves? Are they coward boys? Now they're Vishnu? Takže Brahma už tomu nerozuměl, říkal si, tak jsou to ty samé kravičky a pasáčci a teď jsou ještě navíc Višnu. Hundreds of Vishnus. Stovky Višnů tady. With 4 hands. S 4 rukama. And then all the Vishnus started paying obeisances to the little boy, Krishna. A pak se všichni ty Višnové začali klanět tomu malému chlapci Krishnovi. That was a hint for Brahma to understand something. To byla nápověda pro Brahmu. So then he was going mad. He was like, this is too much. I'm losing my mind. Takže Brahma si říkal, už tak to je příliš, já už se začínám ztrácet tady v tom. So then the only thing he could do to keep his sanity was, all right, I'm just going to bow down to Krishna. Jediná věc, kterou mohl udělat, aby se z toho nezbláznil, je, že se poklonil Krishnovi. He fell down like a golden rod, because Brahma is golden. Padl tam jako zlatá hůl, protože Brahma je zlatý. He paid dandabats, really enthusiastically. Opravdu nadšeně se poklonil. And then he got his intelligence back and everything came back again. A tím se mu vrátila jeho inteligence a všechno. So as soon as we think that we're independent or we can compete, then we lose everything, even our sanity. Jakmile si ale začneme myslet, že jsme nezávislí a že můžeme soutěžit s nejvyšším, tak ztrácíme všechno, včetně svojí příčetnosti. So if you think I'm a soul, independent, then you go insane. A jakmile si začneme myslet, jsem duše, jsem nezávislá duše, tak zešílíme. Because actually we have nothing on our own. Nothing is ours. Protože ve skutečnosti nic není naše. We can't even hold on to sanity. My nedokážeme dokonce si udržet i svoji příčetnost. Krishna could destroy the soul if he wanted. Krishna by mohl zničit duši, když chtěl. It's not that he's forced to maintain all the souls. On není nucen vydržovat všechny duše. It's his causeless mercy. To je jenom jeho bezpříčinná milost. Okay, continuing. Prahlad Maharaj was engaged in pacifying the Lord, and therefore he did not consider himself equal to the Lord. Prahlad Maharaj se snažil Pána upokojit a proto si o sobě nemyslel, že se mu vyrovná. He defined his position as a servant and offered respectful obeisances to the Lord. Prohlásil se za služebníka a skládal Pánovi úctivé poklony. Any questions? Nějaké otázky? Jsme na Bhakta programu Brahmacharisku, tak nám bylo řečeno, že jediný, co vlastníme, tak jsou naše touhy. Takže to je jediná věc, která je opravdu naše. Jestli to teda je. On the Bhakta program they were told that only thing they own is their desires. So is it true? There we have the desires are mine. And they're not coming from Krishna? To nepřichází od Krishny. Think about it. We can say that, yes, the desires is that the Lord has endowed me with the ability to desire. Pán mě dal tu schopnost toužit. That's true. To je pravda. But I can't even be proud of that. Ale na to nemůžu být také pyšný. That, okay, these desires are mine and Krishna has nothing to do with it. Tyhle touhy jsou moje a Krishna s tím nemá nic společného. I don't need Krishna, I can desire. I can do, because if I actually had desires, I could say I desire to be separate from Krishna. Že jestliže mám opravdu
touhy vlastním já, tak můžu potom být nezávislý na Krišnovi. So that desire doesn't mean anything. To nic neznamená taková touha. I can't be separate from Krishna. Já nemůžu být oddělen od Krišny. I can have desires by His grace. Again, I'm dependent on Him even for my desires. Můžu mít touhy jenom jeho milostí, takže znovu závisím na něm ve svých touhách. But I will be rewarded for my desires, and my desires will, how I desire, will be how Krishna rewards me. A já budu odměněn za svoje touhy a podle svých tužeb mě Kršna odměňuje. So it's also coming from Him. Takže to také přichází od něj. If my very existence is dependent on Him, then certainly the function of my existence as a desiring living entity also depends on Him. Jestli moje samotná existence už závisí na něm, tak určitě jedna z funkcí mé existence, jako je toužit, závisí také na něm. Even though I'm part and parcel, still I'm dependent upon Him. Takže i když jsem nedělná část, oddělená zároveň, tak přesto závisím na něm. It's like the sparks of a fire. They have some illumination, that's true, but only because they're connected with the fire. Jiskry například mají určitou schopnost zářit, ale to jenom díky tomu, že jsou spojeny s ohněm. Jsem četl ve Šrimad Bhagavatamu 3. díl, že když je vlastně při Visarga, při tom stvoření Brahmy projevená mysl, tak i hned je projeven souhrn tužeb. Jinak řečeno, že vlastně tužby nebo mysl nemá smysl bez tužeb. No, že to je jakoby částečně k tomu tématu. Tamto, that when mind is created, immediately so when you say collection of desires also is created with the mind, so that mind has no meaning without desires. Is that a question or? Víceméně doplnění k tomu, jestli ty tužby jsou naše vlastnictví, tak asi nejsou. Že? Comment in the sense that desires are not our property because they are created with the mind. Protože jsou součástí Mahatattvy, že jo? Takže they are part of Mahatattva. Okay, that's nice. Yeah. Thank you. Jestli budu mát žádný vers, po které Megata sám you quoted, that sometimes grihastas, householders, they own house, car, and else. So there is a tendency, over the tendency to think that we are caring about it. Yeah. So it's some subtle tendency to think that it's our property. It's something helpful, some technique for increasing to think that it's not our. It's really Krishna's. Translate. Hrastové mají nějaké věci jako autodum a tak dále a je tam taková ta subtilní tendence si myslet, že to je moje, tak existuje nějaká technika, jak zvětšit to pojetí, že to je Kršnovo, to je moje. Remember the chauffeur. Já si vzpomněl příklad se šoférem. Remember what happens to the chauffeur. Vzpomeň si, co se stane šoférovi. As soon as he thinks, I'll take the Rolls Royce for something else. What happens? Jak si začne myslet, že použije ten Rolls Royce pro něco jiného, tak Kick co se down. stane? Je vykopnut. Kick down. Get out.
dostane kopačky. You took the Rolls Royce. You're just a driver. You thought that it was yours. You could drive it wherever you wanted. Jsi začal myslet, že to je tvoje auto a jezdíš si s tím, kde tě napadne. What made you think it was yours? Just because you had the key? Co tě přimělo k tomu, že jsi začal myslet, že to je tvoje, jenom protože jsi měl klíčky? I gave you the key. I entrusted it to you to use it in my service. Já jsem ti dal klíčky a svěřil jsem ti to auto, abys ho používal pro moji službu. Now you're getting proud. It's my key. My car. Teďka jsi pyšný, to je moje klíčky, moje auto. My wife. Moje žena. Not your wife. Není tvoje žena. Krishna's wife. To je Krishnova žena. Not for you. Není pro tebe. The way you want. Jsi si užíval způsobem, jakým ty chceš. You can enjoy your wife, or Krishna's wife, the way he wants you to enjoy, not otherwise. Si můžeš užívat Kršnovou ženu způsobem, jakým on ti dovolí si užívat a ne jinak. If you do it otherwise, then you're kicked out. Když to budeš dělat jinak, tak budeš vykopnut. So remember the chauffeur. Takže si připomínej si toho šoféra. Any other? Nějaké další body? Sometimes we have heard that Welcome to our devotees from Bulgaria. we're very happy to be with you here. Sometimes we have heard that the only thing the soul can give Krishna is its love. Krishna, would you like to comment? Někdy slyšíme, že jediná věc, kterou duše může nejvyššímu pánu dát, je její láska ke Kršnovi, takže si na to Maharaj může něco říct. Yes, but that love also comes from him. Láska také původně přichází od něho. Just like when we offer Ganges water to the Ganges. It's the same Ganges water, but I'm offering it. Stejně jako když obětujeme Ganze, vodu z Gangy, tak to je její voda původně, kterou obětujeme. So it doesn't mean that I don't have any individual existence or I don't have any free will. Those things are there, but we have to remember, even those are coming from him. Takže to neznamená, že nemáme individuální existenci a svobodnou vůli, ale musíme si vždycky uvědomit, že i to přichází od něho. Because we're always looking for some loophole. You know, loophole means. Yeah. We're always looking for a loophole so that we can become puffed up and become independent. Any chance we get, aha, okay, well, now I don't have to be subordinate to Krishna. Vždycky si hledáme nějakou skulinku, aby jsme se nafoukli a hledáme prostě možnosti, jak si říct, aha, tak tady v tom nemusím záviset na Krishnu. No, always subordinate forever. Ne, vždycky závisíme na věku. We're always dependent for everything. Ve všem jsme závislí, vždycky. Because we think, well, I don't need that. You know, come on, I can do things on my own. What do I need? I don't have to ask Krishna for everything. Takže já přece si můžu dělat věci podle svého, nemusím se přece na všechno ptát Krishna. I can do some things too. Některé věci bych zvládl taky, ne? Okay, he may have more than me, but I have some abilities too. Dobře, tak on má víc než já, ale já mám také nějaké schopnosti. Like the atheists, they have this. I don't know if I can represent it properly. I'll try. Ateisti, nevím, jestli to budu správně reprezentovat, ale pokusím se. Somebody may know this the way they tell this story. It's about a man in a field, a farmer. Je to o farmáři, který je na poli někde. Anyone know what I'm talking about? Ví někdo o čem? He says, anyway, I can't get it exactly right. Asi si nespomenu přesně. So we'll skip that. Takže to se dá zkoušáme.
mám asi hloupou otázku, ale jednou jsem byl svědkem diskuze, odkud vlastně přišla živá bytost na materiálního světa. Ten oddanej tvrdil, že Satašta Šakti. No a druhé tvrdil, že z duchovního světa, ale když jsem pak hledal v knížkách, tak jsem vlastně nenašel nikde zmínku o tom, že by ta duše opravdu přišla z duchovního světa. On tvrdil, že je to v Jaiva dharmě a v knížkách předchozí áčárů. They were discussing once about from where the soul comes, from spiritual world, and somebody said from Tatashta Shakti, and Munipriya then made research in the books, and he really didn't find some mention about the fact that the soul comes from the spiritual world. So there's a question, or what? Yeah. Where the soul comes from? Mayvangso jiva loke jiva bhuta sanatana manakshashtani indriyani kritistani drashati. They're his parts and parcels eternally. Mayvangso jiva loke jiva bhuta sanatana eternally. Takže živé bytosti jsou věčně mými nedělnými částmi, říká Krishna. Tatastha Shakti. It's one of his eternal Shaktis. To je jedna z jeho věčných energií, Tatastha Shakti. He has so many Shaktis. Má tolik Shakti, různých energií. He has internal Shakti. Má vnitřní energii. External Shakti. Má vnější Shakti. And where is Tatastha Shakti? Marginal Shakti. A má okrajovou Shakti. So we're eternally his parts and parcels. Jsme věčně jeho nedělnými částmi. And we have the opportunity to be maintained in the spiritual world or to be maintained in the material world. A máme možnost být udržováni v duchovním světě anebo v hmotném světě. Sometimes we choose to be in the spiritual world, sometimes we choose to be in the material world. Někdy si vybereme být v duchovním světě, někdy si vybereme hmotný svět. Those who choose to remain only in the spiritual world, they're called Nitya Siddha. Ti, kdo si vybrali být jenom v duchovním světě, se nazývají Nitya Siddhové. Those who choose to stay in the material world are called Nitya Baddha. A ti, kdo si vybrali být v hmotném světě, se nazývají Nitya Baddha. That's their choice. To je jejich volba. Je prostě vlastníkem naší karmy, že si vlastně děláme sami, jako tu karmu. Jestli jsme vlastníkem naší karmy, když si vlastně děláme sami tu karmu. Is Krishna also the owner of our karma? When we are producing our karma, but does he own also our karma? Yeah, of course he owns it. He owns everything. Vlastní všechno. Sarva Loka Maheshwara. He's the proprietor of everything. On je vlastníkem všeho. Jako Paramatma, že? Super soul. Ano, Paramatma na duše. If he has all 6 opulences, Jestliže má všech 6 vznešených vlastností, then that means he owns everything. Aishvaryasya samagrasya, viryasya yashashasya, jnana vairagyayas chaiva, shana bhaga itingana. So even the credits or the suffering that I'm destined to get, it's all his. takže všechno, co dostanu, všechen kredit, tak to je taky jeho. Někdy si máte spíš na to, že koľko nám najvyšší Pán dává milosti, ako že si mám možno myslíte, že som nejaká pokročilá osoba, alebo také častý. Sometimes you can become also puffed up because of the mercy which Lord is giving to us.
what to do. Yeah, there was one devotee who said to Prabhupada, "Oh Prabhupada, I'm the most fallen." Jeden oddaný řekl Prabhupádovi, já jsem nejpokleslejší. And Prabhupada said, "You're not the most anything, you're just insignificant." Prabhupád říkal, ty nejsi jako nic, jsi jenom nepatrný. So we have to remember that. Takže na to musíme neustále myslet. I'm not the most fortunate, I'm not the most fallen. I'm not the most fortunate, I'm not the most unfortunate. Nejsem ani ten, kdo má to největší štěstí, nejsem ani ten, kdo je nejvíc nešťastný. I'm just insignificant. Jsem prostě jenom nepatrný. Because yes, we can become puffed up thinking I'm the most fortunate. Ano, můžeme taky spíš něco z toho myslet si, já mám obrovský štěstí. In one sense, I am the most fortunate. V jednom smyslu jsem velice, máme velké I really am. jsem. Being such a wretch that I was given this wonderful opportunity to come in contact with a pure devotee. A byli jsme takový darebáci a dostali jsme příležitost přijít do styku s čistým oddaným. But then a few minutes later I started saying, yes, I'm the most fortunate, therefore I'm better than everyone else. A za pár minut si postupně budu myslet, aha, mám takový štěstí, takže jsem lepší než ti ostatní. Why don't they recognize I'm the most fortunate? Proč si nevšimli, jaký já mám štěstí? Here I'm the most fortunate and no one's recognized me. Já jsem tady takhle nejšťastnější a oni si toho nevšimnou. So yes, Maya is very tricky. Takže Maya je velice rafinovaná. So better just think, no, I'm insignificant. I can't. Don't be too much focused on me. Takže máme si jenom říkat, že jsme nepatrní a nemáme být zaměřeni jenom tolik na to svoje já. I'm this, I'm that, I. Já jsem tamto, já, jenom. Look in the mirror. Me. Dívat se do zrcadla, to jsem já. Meditovat. Everything on me. Všechno já, moje. My name, my home. Moje jméno, můj domov. We have to forget all that stuff. Na to všechno musíme zapomenout. The gopis are not thinking about me. Gopi takhle neuvažují, já. The example is given that when Krishna said he had a headache, je ten příklad, kdy Krishna řekl, že ho bolí hlava. and he said the only thing that would cure his headache was the dust of the feet of his devotees. A řekl, že jediný lék na tu bolest hlavy je prach z nohou jeho oddaných. He was going to put the dust of their feet on his head, and that would relieve his headache. Potřeboval prach z nohou svých oddaných, aby si ho dal na hlavu a dosáhl tak ulevit od té bolesti. But none of the devotees would give their dust from their feet because they were afraid that they would go to hell for that. Ale žádný oddaný nechtěl ten prach dát, protože se báli, že pak za to půjdou do pekla. But when they went to the gopis and said, Krishna has a headache, but he said that if some devotees will put the dust from their feet on his head, then his headache will go away. So will you give some dust? They asked. Tak přišli ke gopím a říkali, Krishnu bolí hlava a potřebuje, a říkal, že když dostane prach z nohou svých oddaných na hlavu, že ho to přejde, dáte nějaký prach. Immediately start scraping the dust off their feet. Okamžitě si začali se škrabávat prach z nohou. Enthusiastically nadšeně dávali prach. Don't you think that you'll go to hell for this? Nebojte se, že za to půjdete do pekla. So we don't care whether we go to hell, we just want Krishna's headache to be relieved. Máme to jedno, jestli půjdeme do pekla, chceme jenom, aby Krishnu přestala bolet hlava. That's real selflessness. To je skutečná nezištnost. Because they're absorbed in Krishna, they don't think about themselves. Protože jsou pohrouženy tolik do Krishny, že na sebe nemyslí. And therefore, the more we're absorbed in thinking of ourselves, how can we think of Krishna? A čím víc jsme pohrouženi do myšlení na sebe, tak jak potom můžeme myslet na Krishnu. If we're thinking, I have to be very beautiful. Já musím být pěkný. If I have to be very comfortable. Já musím mít pohodlí. If I have to be very rich. Já musím být bohatý. Then there's no time for Krishna. To není čas, nezbývá čas pro Krishnu. Because then everything's for me. Všechno je pro mě. So we have to take ourselves out of the center and put the real, just like, what is it, who's that guitar player, he put his picture in the center of the universal form? Yeah. We shouldn't have done that.
Takže my bychom si neměli myslet, že jsme v centru pořád, jako Jimi Hendrix, který dal do toho obrázku vesmírný podoby svoji hlavu. Of course, he was in ignorance, but actually it symptomizes our tendency. We want to be in the center. On byl samozřejmě v nevědomosti, ale poukazuje to na ten náš sklon být v centru. Anything else? Potom ten takový byl jako, že měl říkat tím kasádám, že osm jako přijdeš. Já jsem jako chtěla říct, že právě, že o nic, ale ještě získáš. I wanted to add to yesterday's lecture, because there was no time at the evening when we were speaking about this prasadam, that we don't know if we lose something or not when we eat prasadam, so we don't lose anything. Yes, thank you. Srimad Bhagavatam ki jai. Zolomitsdáver Goswami ki Jai. Jai